přátelé, já jedu na to natáčení s tím Honzou. A on je žákem toho pana Josefa ze Zulky. A on mi včera zavolal po delší době a řekl, že jak je teď ta akce koronavirus, takže pan Josef ze Zulka, velký český léčitel, Biotronik, že on k tomu měl vizi a že popsal cosi, zejména ohledně našeho města Prahy, co jako kdyby se k tomu vázalo. A já jsem zareagoval, domluvili jsme se, jedu tam. Jednou říkal, víte, pane Mareš, pan ze Zulka to říkal. No, mě to říkal, víte, to vraždění a ty války a tohle to zlo, z vesmírného hlediska to prakticky nic neznamená. A pak tomu dodal, ale bolí to. Rozumíš? Naprosto souhlasím, cítím. Ale bolí to. Teď možná jsme tak trošku zvážnili a já bych se dotkl toho, co jsi mi řekl do telefonu a co prosím tě někdy zaznělo, protože v současné době už světem putuje ten koronavirus a lidi trošku blbnou, částečně oprávněně a částečně zmatkujou. Už i v Česku začínají být vykoupené velkoobchody a regály. Já nevím, kolik ti bylo v 68. No a pamatuju si to. Byly mi... Že vykráglovali obchody. 5 let mi bylo. No, ale pamatuju si to, hele, ty tanky, střelbu. No ne, ale že vybílili samočky, že tam nebylo nic. Lidi? Lidi. No. Jak se vtrhli ty Rusové, no. Oni se báli, no. Že bude bída, tak se vrhli do obchodu a všechno vykoupili. No. A pak za chvilku za pár dní to vyhazovali. Ne. Jenom se stala nějaká zvláštní věc, že on měl nějakou vizi, pan Zezulka? Ne, poslechně, tohle, já se k tomu vrátím. Já jsem na to skoro zapomněl. Vždycky jsme si s Jarkou to připomínali a vždycky jsme si říkali, občas jsme si říkali, co ten Zezulka s tím tenkrát myslel, když říkal, jednou přijde doba, že bude vzácnost, že v Praze potká člověka. A teď, když jsem viděl ty záběry, z té Itálie, ty lidu prázdní města, ty vyrobované obchody, tak jsem říkal, Jarko, tohle to nám říkal Zezulka před 40 lety, že to přijde. Ale to nechci nějak... A říkal k tomu něco ještě dalšího? Co bychom mohli použít, nebo pro pochopení té situace? Že ten virus někde unikne, nějaký virus? Ne, říkal, ale já to musím nějak šetrně teda oznámit. Já to musím říct šetrně, velice šetrně to musím říct. Protože podívej se, dejme tomu, tady je, když bychom to převedli třeba do astrologie, ano. Tady je těch 12 2000letí a dohromady to dává 24 000 let. Ano. A jako je třeba těch 12 znamení, tak je to analogicky stejné a právě, že jak se tomu říká ten jarní bod a podzimní bod, tak i v tom roce jsou ty záplavy a tyhle ty zemětřesení a tak dále. I když zase malinko odbočím, jak se Zůka říkal, jakože ono se to zdá, že ten Bůh je jako krutej. Že tohle, co ti teď řeknu, proč se to vlastně vůbec děje. Proč třeba je takový svět, že já nevím, tady zvířata se požírají navzájem a tak dále a tak dále. Tak on právě, jak byly tyhle, jak bylo těch 12 2000letí, 4 6000letí, takže každých 12 000 let, to je ten jarní bod a podzimní bod, vždycky dochází k tomu střetu těch energií, těch sil, a že vlastně dojde k tomu vyvrcholení, jako jo. Že dojde k tomu vyvrcholení a tam se potom dějou takové věci, jako zřejmě před těma 12 000 lety, už se to skoro potvrzuje geologama, došlo asi k přepolování, proto ta biblická potopa světa, ano. Proto zjistili, že tam někde v Americe bylo, já nevím, před x lety, že tam bylo, já nevím, třeba 10 metrů ledu a tak dále, a tak dále. Takže on vlastně předpovídal, že teďkonc vlastně se přibližujeme do té doby plus minus 10 let, 20 let, 100 let, že on říkal, to je jenom otázka času, ale zákonitě k tomu dojde. K tomuhle tomu. Ale já teď ještě zase trošku odbočím, když seš o toho viruse. Já jsem o tom kdysi hodně četl, tenkrát v té Evropě, když řádil ten mor. Český viru. No,
U toho viru. U toho viru. A tenkrát já jsem o tom hodně četl, když řádil ten mor v té Evropě, ano. Tak vlastně lidi umírali po statisících a dalo by se říct, že vyhynulo sporo polovina Evropy. A pak, jako když mámhle kouzelným proutkem, ten virus jako viru zmizel. Mm-hmm. Zastavilo se to, rozumí? Mm-hmm. A oni o tom potom ještě dál se zmiňovali, že si Evropa nesmírně ulevila, že se obnovily lesy a tohle, že to tady bylo strašně přemnožené. V roce 70 nás tady bylo 3,5 miliardy lidí, teď je nás 7 miliard. A kdyby to také pokračovalo dál, tak stejně by to bylo ještě možná drastičtější, než když do toho zasáhne ten vyšší zákon. Ale takhle ti ještě dál ti řeknu, že když třeba, dejme tomu, tenkrát to bylo přepolovaný, no tak tím, že jsme tady, tak jsme všichni nevyhynuli. Jenomže dneska, kdyby k něčemu takovému podobnému došlo, Vem si, kolik tady máme těch jaderných elektráren, kolik tady máme ve skladu těch atomových bomb, chemických zbraní a tak dále a tak dále. A teď si představ, kdyby k tomu došlo, co by asi tak, co si ten člověk tady nastavil těch pastí. No ne, ty si říkala, bych to rozvinul, tak jako pokračuju dál. Ale tam je i velmi důležitý ten okamžik, kdy si předtím zdůraznil, že z hlediska vesmírné rovnováhy to je naprosto v pořádku. Ano. To my do toho vkládáme, ten individuální lidský prožitek, teď se řekl správně, který pochází z té iluze, ano, individuality, ano, osamocenosti a odloučenosti. Teď si to řekl správně. Jako kdyby každý lístek na stromu, no, prožíval individuálně svou smrt a měl pocit konce stromu, lesa i planety, když se schne a padá k zemi. Ano. A to byly dvě slova, které Zezulka neustále dokola opakoval. Rovnováha a vývoj. Rovnováha a vývoj. Vývoj, to je ten proces, který se nám ne vždycky musí zdát. A ten vývoj je život. To je ta podstata života. Ten vývoj je ten život. Život proudí mnohem pestřejším způsobem a mnoha druhy pozemských i nepozemských bytí. A dokonce tohle, co ti řeknu, to není od Zezulky, to asi si taky slyšel, to už se říkalo dávno, že přijde doba, že živí budou závidět mrtvým, že jo? To už je stará myšlenka, ale takhle, jediný, čím můžu uklidnit, ty, co mají z toho strach, já nemám ani strach z toho viru, jako mám strach z té paniky, která může vzniknout, ano, rozumíš, ano. Protože potom teda opravdu to už potom nikdo neukočíruje, jak se říká, rozumíš. A co je tedy na místě? No, je jiný, čem můžeš uklidnit ty lidi, že vlastně život nekončí smrtí, že jo. To je vlastně ta dualita, že život se skládá z hmoty a ducha a že vlastně samozřejmě ta tělesná schránka je smrtelná, taky podléhá nemocím a zániku a vzniku a tak dále, ale z pohledu toho ducha jsme vlastně jako nesmrtelný a teďko ještě hodně a hodně a hodně přeskočím. Můžu ještě, než nezapomeň to, prosím tě, ta ochrana proti tomu koronaviru je i v tom, že se nenecháme primárně a dopředu infikovat strachem. Jo, sekundární je ta infekce těla, ano, ale teď probíhá infekce ducha. To mě teď napadlo. Ano, to je velice zajímavá myšlenka a co se týká vlastně i ty rakoviny. Ano. Protože nejdůležitější je tam psychika, ano, imunitní systém a odmítnutí. A detoxikace. No to je ta psychika, to ano. Odmítnutí, to je ta psychika. Já dodám, říká Honza, který se v podstatě vyléčil z rakoviny. No. Čeho byla, prosím tě, ta rakovina? Prostaty, no. Prostaty, ano. A tam se ještě stala taková zajímavá věc. Já nevím, to byla možná tak rok nebo dva roky po té operaci, to není důležitý. To jsem byl vyhacovaný tím mým kamarádem, že na Homolce je i onkologie, tak jsem šel za tím onkologem, tam jsem se dostal s předního kamaráda
No a on se díval, že tam je celá ta moje dokumentace, on se díval do té mé dokumentace a teď říkal, ježišmarja, vy jste nebyl vůbec ozařovaný. No já jsem nevěděl, jak mám na to reagovat, protože jsem nevěděl, jestli jsem nebyl ořazen, nebo nebyl ozařovaný. Jestli máš provinění, jestli máš průšvih. No a tak když jsem byla příští návštěva u toho lékaře, co mě operoval, tak jsem mu to říkal, že jsem byl na té onkologii, co mě říkali. On se mě omluvil, říká, nezlobte se, my jsme u vás na to zapomněli. A já říkám, ani nevíte, pane doktore, jak já vám děkuju. Ono to zní trošku blbě tohle. No, ale... A jenom ať kratiče zmíníme, jakou formou jsi se léčil? No, jakou formou? Podívej se, tak tohle, co mám napsané na tom papírku, že jo? Já to můžu klidně nadiktovat, jo? To jsi si tehdy sepsal, když jsi se rozhodl. Ne, dneska jsem to sepsal. Ano, ale to jsi tehdy uvědomil, ne. Nebo dal dohromady, když jsi řekl, že rakovině nepodlehneš. No já jsem ji, zaprvé jsem ji nepřijal, tak. Ale vůbec jsem ji nepřijal. Jarka seděla tady, jak sedíš ty, když jsem jí to oznámil, tak málem spadla ze židle. Rozumíš, jako jo. Ano. Tak, že jsem ji vůbec nepřijal, ale potom jsem si uvědomil, že já budu muset jako něco pro to udělat, že nebudu se k tomu stavit úplně tak pasivně. Ta pasivita byla, že se mi to prakticky nedotklo, ale ta aktivita byla v tom, že jsem šel na internet a tam jsem si dal otázku podpůrná léčba rakoviny. No a tak asi zhruba přečtu, co jsem používal. Kořen pampelišky, lněné semínko s jogurtem nebo s kefírem, kalisie voňavá, to je tamhle ta rostlina, ano. Kalisie voňavá, čaga, kterou teď piju ve dne v noci, už delší dobu, vždycky si to namíchám, na noci udělám takovýhle to a do rána to piju, čaga, potom leskokorka, to je taky houba, a potom graviola. Graviola, to je takový list nějaký rostliny, tak tohle jsem nepravidelně po dobu těch 5 let, jenom toho lněného semínka, co jsme s Jarkou vypili, viď, a další, to byly kilogramy, 10 kilogramů těch, samozřejmě nekouřím, nepiju alkohol, nepiju černou kávu a v tom hraje roli i to myšlení. Máš neobyčejně čistý myšlení. No a další věc, na co kolik je ti bratře let? V červenci mi bude 76 let. Je to možné? 76. Ne, Igore, já ti to musím vysvětlit. Já proto potom jak mi tenkrát Zezuka nám dal takzvaný praktika, že jo? Ano. A jak on to tam, a já jsem si to, já mám takový sešit, kam jsem si to napsal, a bod číslo 7, to je to poslední praktikum, rozumíš? A já jsem nakonec říkal, jako lidi, já podle toho žiju, podle těch praktik. A právě jak on tam dává takový ty moudra, tak já jsem si potom uvědomil, že potom nalezení té niterné cesty, a tohle to říkám, jak jsem to cítil. Najednou v tom nitru jsem si uvědomil, že já nejsem ani mladý, ani starý, ani chytrý, ani hloupý, ani dobrý, ani špatný. To je právě to je vlastně to bytí, ke kterému je zapotřeba ta správná filozofie, já to znova zdůrazním, která nám pomáhá, aby nás osvobodila od iluzí. Petr Velichovský tomu říká bejt všude jsoucí. No. A myslím, že to má nějaký pohádky, je to snad dokonce o sobě řekla jednou nějaká kouzelná babička někde, ale to si nepamatuju přesně. Tak já jsem na tom Facebooku, jak jsem to použil. No, počkej ještě, jestli můžu ještě poprosit, přece jenom, já jsem i avizoval, že tohle video bude trošku o tom koronaviru. Mohli bychom se ještě vrátit k té myšlence toho strachu a nebo naopak, jakoby... No, té obrany v podobě nepřijetí. Ne, já teďko malinko odbočím. Podívej se, staly se případy, ano. Že třeba dejme tomu, došlo k záměně toho chorobopisu, dokumentu. Vím. A nějaký ten dokument, který patřil jinému pacientovi, byl přečten zdravému, ano. A ten, když se to dozvěděl, ač to nebyla pravda, tak z toho mohl skolabovat. No, a nebo to dostal. Nebo to dostal. No, tady chci říct, jakou sílu má myšlenka. Ano. Takže bylo by naprosto špatné, tohle to přijmout, když já jsem nepřijmul tu rakovinu, proč bych přijímal nějaký
tohle, to, co se na nás řítí, a já se nechci vytahovat, ale když bude lidu prázdná Praha, já se tam klidně budu procházet. No tak umřu, ježišmarja, tak podívej se, já jsem jednou, právě to bylo, bylo mi 30 let, a to bylo od toho února, co jsem se stal tím vegetariáncem na popud toho Zezulky, tak v létě jsem dostal právě v těch 30 letech obrovskou chřipku, ale obrovskou, obrovskou. I ty jsi v těch 33 letech měl jakoby určitou iniciační očistu. No, a obrovskou chřipku jsem dostal, ale obrovskou, jsem byl jak mátoha. No ne, já to říkám jenom proto, že jak jsem vyrozuměl teďko ty lidi, kteří mají to onemocnění, kteří třeba na to umírají, tak netrvá to nějak zvlášť moc dlouho, ale umírají asi takovým pocitem, jako já jsem měl tu těžkou chřipku. Takže zase až tak strašný to není. Daleko horší je, jako třeba ta Jana umírala na tu RS-ku a já jsem to viděl, já jsem to měl možnost to pozorovat až do jejího konce. Roztroušenou sklerózu. No. Já jsem to měl možnost pozorovat až do úplného konce. To je strašná nemoc, šílená. A nebo vem si kolikrát ty rakovináři, že kolikrát třeba to trvá rok, dva roky, tři roky, krutý bolesti, i když teda dneska už ta lékařská věda jim dost pomáhá. Ale můj strejda, když umíral tenkrát na rakovinu, to mě bylo nevím, 20 let, tak to bylo strašný, jak on řval bolestí. Rok to trvalo. Teď si představ, on rok umíral. Počkej, tak já jsem chtěl něco optimistického. No jde, dobře. Já bych optimisticky udělal paralelu. Optimismus je v tom, že to umírání na ten virus není až tak dramatický. Ale zrovna tímhle bych lidi neutěšoval. Zvlášť ty, kteří stále ještě věří na ten jeden život. Jo, to je pravda. No, já tady vidím krásnou paralelu mezi tvým zacházením s rakovinou a naším zacházením s tím nebezpečím koronaviru. Vždyť opravdu záleží na nás, jak to pustíme do toho systému, toho vědomí. Jak to přijmeme nebo nepřijmeme. Jak o tom budeme přemýšlet. A co s tím uděláme. Jestli se začneme bát. Ano, co s tím a pak uděláme. Je tady přece druhý obrovský aspekt, že to je bez pochyby, já jsem to takhle napsal, v lepším případě výstraha matky země a přírody a v horším případě trest. Za ten způsob, zase to jsou ty dobytčáky, za ten způsob, jak s tou přírodou zacházíme. Teď to je od nějakých těch netopírů z toho trhu, kde se mísila krev a výkaly a lidský ruce, jazyky. Všechno se to tam míchalo dohromady, no a holt jsme si to vzali od těch zvířat. Já trošku odbočím, ale aby to neznělo, že se chci... To video se bude jmenovat tvoje Já trošku odbočím. Abych se soustředoval na sebe, tak když mě pozoruje, Jarka už mě natolik zná, že ona ví, kdy medituju. Skoro po celou tu dobu, co si povídáme, tak jsem vlastně ve stavu meditace. Rozumíš, že ten můj pohled je zaměřený, ne pohled jako vnější, ale niterný pohled, že jsem vlastně v kontaktu s tím, já nikam nejdu, to já, to hluboký já. A co z toho plyne? No, co z toho plyne? Že jsem našel tu správnou svobodu. Že co lidi nejvíc jako hledají, zaprvé smysl života a nechtějí se ničím zotročit. A přece kolik lidí je zotročeno kouřením, alkoholem a dalšíma věcma. Rozumíš? Oni se chtějí sice osvobodit, rozumíš, ale každý si to osvobozování představuje úplně jinak. Ta skutečná svoboda, to je úplně o něčem jiném, Igore. Pochopil jsi mě? Ale úplně o něčem jiném. Já si pamatuju z hlavy citát pana Zezulky. Člověk dokáže život zničit, ale nedokáže ho vytvořit. A proto by měl chránit vše živé a neubližovat. To je pravda. Což se týká i toho vegetariánství. Těžko říct, jak to všechno je. Tak přátelé milí, jak se říká, v nejlepším se má přestat. Je. Jarko, nezakopni, pojď takhle k nám jenom na rozloučenou. Pojď sem takhle, prosím tě. Jo. Pojď takhle, hele, tadyhle mezi nás. Uh-huh. Takhle mezi vás? Ano. Uh-huh. A vidíš mě? Jo. Pojď sem. Ježišmarja, já jsem kooptován. Přátelé milí, já bych vám chtěl na závěr říct, že život je krásný. Hledejte si dobré, otevřené lidi. Nebojte se omezovat kontakt s lidmi, kteří vám dávají málo
anebo kteří si víc berou, než kolik dávají. Já se vždycky tady cítím opravdu jako syn nebo jako bratr. Je mi tady moc dobře. A protože jsme tohle povídání tak trošku chtěli zasvětit i tomu tématu toho koronaviru, tak připomínám, že o podobě světa rozhodujeme uvnitř. Tak vnímejte svět krásnej, vnímejte ho laskavej i s nebezpečími, která nese. A je to Boží vůle a vaše přičinlivost, kolik se dokážeme vyhnout nebezpečím. Souhlasíte se mnou, ano, přátelé? Ano, krásný to bylo. Hezký konec. Seš náš bratr, seš vlastně. A milujeme tě. Já vás taky miluju. A já bych, vem tu fotku ještě, prosím tě, já bych chtěl moc poděkovat i panu Zezulkovi, protože si... Kterou fotku? Tady máš opřenou. Tudle. Pana Zezulka. No, jo. Děkuju, protože prostě pan Zezulka tady s náma byl. Určitě. Takže děkujeme. Jeho vliv, filozofie. Oni ty mistři, ono je to vlastně pořád přítomno. Mě moc zaujalo to jeho poznání, že všechno je jinak. To bylo moje největší poznání v tom pralese, v té Amazonii. Byl jsem naprosto úžaslý. Ale protože to zní tajuplně, tak řeknu, co je jinak. Jinak je všechno. Ale lze to jako shrnout do slov, že není primární hmota, jak se domníváme v našem prožitku života, ale primární je duch. A to je to základní, co je jinak, ba až naopak. Můžu k tomu něco dodat? Člověče, jestli jsme ti šlápli na kuří oko, tak se ti omlouvám. Nebylo to myšleno ve zlém. A já myslím, že jsme ani nešlápli. Berme to, že jsme vlastně hledači pravdy. Hledači pravdy. A jestli se třeba někdy mýlíme, nebo to přepískneme, nebo někomu šlápneme na kuří oko, když jsme jenom lidi. Tak hodně štěstí nám všem. Děkujeme. Tak.